Ahoj, vítám vás u dnešního vlogu. Dnešní vlog je zaměřený na pár informací. Řeknu tady, že zruším denní vlogy, ale to už si určitě mohli všimnout na kanále. Potom dneska chci mluvit o sdílení na Facebooku. Na svém osobním Facebooku mám kolem 600 přátel a jsem tam poslední dobou začal sdílet videa, tak mi přibyla strašně sledovanost a odběratele. Což je úplně bomba a jsem na to strašně hrdý. A takže tak, no. Takže já se začnu víc videí sdílet na Facebook, tohle video uvidíte na Facebooku, to je jasný, ale až jakože jindy. A tak. Jak byste si dělali dnes teď sepinku, točím to z mobilu, který mám půjčenej. Jsem tady na ulici, jak vidíte. Je ulice. A takže se pravím, aby to nikdo nejel a neviděl mě. Takže tak, no. No, to by asi tak už... No, takže to už asi pro dnešek bude všechno. Takový jenom kratunkej vlogísek. Ale ovšem, není to denní vlog. A